Páté místo, čas 20.71, Pošovice. Čtvrté místo, čas 19.90, chlapi, kteří skoro netrénovali a čtvrtí skončili, Bernardi CC. Takže ze svého umění ještě nic nezapomněli. Třetí místo a Bedna, bronzová pozice, čas 18.67, Stachovice. Druhé místo, čas 17.73, Jakubčovice. A vítězem soutěže a celý den dnes ovládli s časem 17.19 muži z Hlukovic. Tak to bylo vyhodnocení. Já vám všem děkuji za účast, doufám, že se vám v Bernardicích líbilo, počasí nám přálo, že příští rok...